Vinaři z Valtic se sjeli na místní zámek, aby uspořádali mikulášský košt archivních vín. Na valtickém zámku se každoročně koná spousta vinařských akcí. Tyto akce si již několik let udržují určitou kvalitu, jelikož je pořádají samotní valtičtí vinaři v čele s předsedou panem Martinem Štěpánkem. Tento mikulášský košt byl určen pro lidi, co mají rádi spíše starší, ale přesto stále kvalitní a dobrá vína. K tomu, jaká vína konkrétně a něco málo o akci, už nám více řekl samotný předseda vinařů. Je to akce, kterou pořádají vinaři Valtice 2000 už, řekněme, asi nějakých 15-16 roků. Jelikož je tato akce košt vín archivních, jaké bylo asi to úplně nejstarší? Nejstarší víno je Chardonnay rok 99 od pana Slunského. Kromě toho Chardonnay máte i nějaké další speciální vína. Nemusí být starší, ale něčím výjimečná. Čím výjimečné, určitě objevili jsme tady jedno ledové víno z roku 2012. Jinak samozřejmě jsou to vzorky, které sahají od roku 2000, nejstarší 99, jinak 2013. Samozřejmě podmínka je, vína musí být starší rok 2014 a níž. Sehnat tolik starších vín dá valtickým vinařům opravdu zabrat. Dodávají jak z vlastních zdrojů, tak od samotných návštěvníků. Každý může přinést na ochutnání svoje víno, musí ale splňovat určité podmínky. Samozřejmě záníme z vlastních zdrojů a samozřejmě vinař, který donese nějakou lahvinku, tak má vstup automaticky zdarma a samozřejmě někteří návštěvníci, kteří doma objeví starší víno, tak se s ním taky jdou pochlubit, takže máme tady opravdu těch vzorků docela dost. Jaká vína lidem chutnala nejvíce a co celkově říkají na akci? Na to jsme se jich samozřejmě zeptali. Tak jak se vám tady líbí, jaká vína jste zatím ochutnal? Líbí se mi tady, ochutnal jsem zatím bílá, všechno je to starý, koukám aspoň, aby to bylo 10 let starý, jsou dobrá. No a máte už nějaké vytipované, které vám chutnalo nejvíce? Nejvíce mi chutnal asi tamhle ročník 2003, nějaký veltlínský zelený. Líbí se nám tady a nejvíc nám chutnalo, myslím si, první víno, který jsme ochutnali, což byl tramín červený, teď nevím odkud. Lednice? Lednice. Tak jaké víno zrovna máte v ruce? Šato Valtice, Dolfendra 2011. Stařinka tam je, ale je stále živé, stále živé. Myslím si, že chutnalo by všem. Jsem spokojený. A co tak celkově říkáte na akci? Líbí se vám tady? Líbí se nám, jezdíme tu pravidelně a uvidíme do budoucna, jak to bude pokračovat. Přesně tak. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Budoucnost této akce je totiž poměrně neznámá. Podle slov pana předsedy je čím dál těžší sehnat archivní vína a navíc celé vinařské centrum ve Valticích se stěhuje. A moravské víno přijeli ochutnat i Pražáci. Jste místní nebo jste na tuto akci přijela? Přijeli jsme s manželem a s dcerou a se zetěm. Včera z Prahy, kde bylo hezky, tady vám pršelo celý den, dneska je pěkně, tak nám se tady líbí. Vozíme si to víno každý rok, protože Valtice a vůbec tady ten region je pro nás celkem srdeční záležitost a jezdíme sem rádi hlavně na kolech. Na mikulášský košt archivních vín se přišel podívat a zhodnotit je i pan Pavel Kilian, což je člověk, který se ve vínu poměrně dobře pohybuje. Dneska jsem došel sem na košt mikulášských vín, já jsem vlastně tady pracoval přes chodbu, čili erudovaný názor si na to dokážu udělat. Jinak ty vína, co jsou tady, tak jsou poměrně pěkná, i na ty léta, co ty vína mají, tak jsou poměrně v dobré kondici. Zrovna piju rulandské bílé, z Valtic je to barik, čili ten barik tomu hodně dodal, že to podržel, protože některé ty vína, co jsou tady a jsou, dejme tomu, jakostní nebo i v pozdním sběru, ale prostě mají málo alkoholu nebo kyselin, tak jde to prostě poznat, že jsou trošku za zenitem. Ale jinak já si myslím, že tady tyhle akce jsou dobré z hlediska toho, že se setkají vinaři, vymění si kontakty, zkušenosti a tak dále, čili ani to není o té kvalitě jako takové, ale je to hlavně o tom, že ti vinaři si vymění zkušenosti, vymění si nějaké postupy, ta komunita těch vinařů a i těch zákazníků pořád pokračuje a jde dál. Mikulášský košt ve Valticích se vydařil a lidem vína chutnala. Co je ale hlavní? Akce si udržela svou přátelskou atmosféru, i když možná naposledy. Každopádně valtičtí vinaři toho na rok 2018 chystají ještě hodně a lidé se mají na co těšit.